Hello lidi, já vás zdravím u dalšího dílu a chtěl bych říct, pojď sem. No takhle to vezmu. Chtěl bych říct, že bude malinká informačka teďto. Vím, že dělal jsem teďkom vlogy, ale teď nemůžu vůbec ani na kompa. Ta škoda. Jo, do popisu vydávám teďko dám jednoho kamaráda, který teďko natáčí se sérii Skyblocku. První díl už měl ten kanál, tam měl myslím, že několik videí, ale tam si musel zrušit. Ne jako zrušit, ale on zapomněl heslo. A už nic nepamatuju se, jak se jmenoval, takže teďko udělal si nový a teď má tam první video ze Skyblocku, z takového divného Skyblocku, a teďko viděl taky poprvé ten Skyblock, nějaký ostrov s diakrumpáčem, který tam našel, to tam nějaký ostrovy. No jo, no. Do popisu videa vám chci dát ten kanál, abyste ho podpořovali. V tom videu říkal, že bude se mnou. A ještě říkal, že děláme jeden kanál. Mně se nechce, já nevím, on to nějak vymyslel tak blbě, mně se chtělo, ale teď už nechce. Já říkám, že budeme natáčet, jak budeme chtít. Prostě v tom, jsem to asi přiblížil nebo oddál, ale teď nevím. Fakt nevím. Co jsem, počkat, zkouknu. Ale dobrý. Teď jsem doma, brácha teďko na kompu své, máma notebook, jsem si ho měl rozšlápl, takže potom jsem zjistil, táta zjistil, že on může jít připojit k tomu nějaký televizi, nebo prostě k plazmovce, plazmovka a šlo to teda, no, ale nejde mi tam zase to dělat vlogy, protože ta webkamera je úplně zničená. To táto neví. To ani nechci říkat. Nebo jsem dít. Fakt, že mě teďko vidíte, já nevím, jak jsem koukal, to natáčel bracha, potom jak jsem se slyšel, že jen potichu. A 3 hodiny. Teda, no. 1 hodina, no. 3 hodiny. A teďko pospíchám. Teď natočím vlog, teď se rychle oblíknu a jdu teďko do posilky. Teďko si tam něco zacvičím, půjdu si dát pár činek. Přijdu domů. A nevím, co budu dělat. Už dlouho nebyl jsem na kompu, ještě dlouho jsem něco natočil. Mám na kompu natočených hodně sérií, ale já si to nemůžu dát do telefonu. Abych to mohl dát na YouTube přes mobil, protože vidí, co můžu dělat. Být na telefonu, nebo se ho učit. No. Dobrý. Já se s váma loučím, bye, a do popisu dám to teda video. Tak čau. A do toho točím, že no, čau.